Hledání průzračnosti je možná marné. Jestliže ji dosáhnu, bude to nesmírné ulehčení. Přestanu být já, přestanete být vy. Zůstane jenom úsměv, určený všem věcem bez rozdílu. Šampaňské. No tak jsme se neviděli tolik let. My už jsme si říkali, jestli jste se neodstěhoval. Byl jsem v Londýně. No. Vůbec jste se nezměnil. Bernard je naším takovým guru autorem. Už několikrát jsme se vlastně o něj opřeli i v rámci našich autorských inscenací a tentokrát jsme se rozhodli vlastně zvolit jeho plný text. Takže je to takový autor, který hodně promlouvá i za nás. Ten konkrétní text byl možná z toho důvodu, že se i tématem divadla a vůbec tady tím, jakože tématem sami o sobě hodně zabýváme. Bylo to například i inscenace Hamleti a další, takže vlastně to je takový logický důvod, proč jsme se rozhodli pro to mícení, protože je to ironicky odhalený vlastně pozadí toho divadelního světa, hereckého světa a takové té nabubřelosti, která se kolem toho točí, a to si myslíme, že je jako úplně trefa do černého. Odtuzovalo mě, jak Auersberg na klavír předváděl prstová cvičení. V době, kdy mé přátelství k manželům Auersbergovým bylo ještě vřelé, ba skutečně hluboké, velice často jsem stával u Auersbergovského stenbe, abych si s tím z dnešního pohledu perverzním sebepřeceněním zpíval italské, anglické a německé árie. Přestože je to jako konkrétně do divadelního terče mířený, takže je to obecný samozřejmě, že je to jako spíše obecná otázka o tom, do jaké míry vlastně člověk, který musí přejímat nějaké společenské konvence, kliše, komunikovat v okolí nějakým způsobem plus minus jako přátelsky, tak vlastně jak se cítí a jaká je to, do jaké míry je to vlastně přetvářka a do jaké míry už člověk přesahuje sám sebe a jde opravdu o nějakou důstojnost. On byl jako hodně velký vizionář a samozřejmě psal to naprosto adresně, konkrétně, a my si to přejímáme a adaptujeme do našich podmínek a do našeho společenského kliše, ale nejde vlastně jenom o kritiku. Jde taky o to, aby jsme odhalili sami sebe, že vlastně všichni jsme takový nabobové a takový jako do sebe zahledění blbci, kteří vlastně stojí za to, aby jsme se jim trošku usmáli. Myslím si už jenom tím, že to vlastně odhalujeme a pojmenováváme a mluvíme i sami o sobě, není to, že mluvíme o někom jiným, tak vlastně už tím vlastně nad sebou trošku vyhráváme, ale není to samozřejmě absolutní vítězství, je to jenom jako pokus. Tak jo, tak děláme workshop, který se jmenuje Light Guerrilla. Intervence do veřejného prostoru a v podstatě je to vlastně o tom, že si tady ve veřejném prostoru hrajeme s tím, co nás baví, a děláme to, co nás baví. Tak my jsme se rozhodli, že použijeme světla, které jsou primárně určené k architektonickým účelům, a s nima vymyslíme nějakou instalaci hračičkovidní. Neplechu. Takovou neplechu, no, přesně. Neplechu a hlavně si hrát a přemýšlet o světle. A přemýšlet o něm veřejně. Myslíte, že v dnešnej dobe, v našej
spoločnosti, alebo v tom kontexte československom ešte môže existovať taký koncept rebelu, hrdina, ako bol Juraj Janošik napríklad. Alebo či pre vás niekto taký existuje u nás? Mhm, to je hezká otázka. Asi možno ťažká na túto hodinu. Áno. Já myslím, že existují takový lidi, nebo já znám, já mám spoustu kamarádů, o kterých si to myslím. Ale nevím, jestli jako existuje takhle jako třeba v té společnosti, nebo jako veřejně, jako, jako třeba, jako byl svýho času, jako třeba. To mě napadlo jako Václav Havel třeba, že to byl takový vlastně, takový hrdina jako svýho, svým způsobem, tak a to nevím, jestli úplně existuje teď, ale spíš jsou takový schovaný a že oni přijdou. Takže proč si myslíš, že jsou schovaný? Já nevím, možná, že to nechce ta společnost, nebo že není proto, pro ně prostor, nebo jsou vlastně divný a jsou podivínové a blázni. Jakože tak